Tohle je Prostor X a mým hostem je Zdeněk Hřib, stále ještě primátor Prahy, brzy podle nově vznikající koaliční smlouvy, která už tedy vznikla, ale ještě není odsouhlasená vámi, tak náměstek pro dopravu, radní pro dopravu, bude to tak? Tak ona ještě není schválená zatím nikým. U nás ten proces byl už každopádně zahájen, pokud vím, tak i u dalších stran té nově vznikající koalice. Takže řekněme, že asi 15. února bychom měli tu koaliční smlouvu podepisovat a potom 16. tedy podle toho podle ní hlasovat na zastupitelstvu ve volbě nové rady. A ano, já bych tam měl obsadit roli prvního náměstka s odpovědností za dopravu v hlavním městě. Dobrý den. Dobrý den. Proč to trvalo tak dlouho? Proč to trvalo ty 4 měsíce? Tak to se musíte asi zeptat primárně ve Spolu. My jsme dostali první smysluplnou nabídku 16. ledna, no a 16. února se bude hlasovat o koalici. To vyjednávání reálně trvalo od toho úterka 17. ledna, hned tedy den poté se začalo intenzivně vyjednávat, do čtvrtka minulý týden, takže reálně 17 dní, tak to bych možná řekl, že bylo skoro jako rekordně krátké to vyjednávání. A co se dělo předtím, těch 3 měsíce, to nevím přesně jak označit, ale já bych to možná za vyjednávání s námi úplně neoznačil. Já vím, že Spolu vyjednávalo s Prahou sobě, vyjednávali s ANO. No vyjednávali i s vámi a pan Zajíček. S náma se reálně nevyjednávalo. No, Ta nabídka byla vždycky, nabídka byla vždycky berte nebo lechte ležet, to bylo jako první a schůzky byly tak jedna za týden. Jo, to podle mě není reálně vyjednávání. Pan Zajíček z ODS říká, že vaše podmínky, které jste si stanovili ze začátku, byly nepřekročitelné a proto vzniknutí. Že jste se stanovili nepřekročitelné podmínky, skočili jste do Aliance pro stabilitu a strvali v ní více jak 2 měsíce, mimo jiné. To jsou také 2 měsíce, které se mohly využít na jednání. Že jste to trošku zabetonovali a využili tu Alianci pro stabilitu, tedy vaše spojení s Prahou sobě, jako takový možná hever, nebo jak to říct, aby se si prostě vydobili lepší podmínky a trošku jste to zabetonovali na nějakou dobu. Ale tak to přece vůbec nebylo. My jsme od počátku, a to ještě dřív, než vznikla Aliance pro stabilitu, říkali, že není možné, aby Spolu mělo v té radě zároveň primátora a zároveň většinu. A nebyli jsme mimochodem jediní, kdo to říkal. Říkal to úplně stejně i hnutí STAN. Petr Hlaváček to měl ten zajímavý post na sociální sítě, kde to ukazoval i na nějakých jako výpočtech, takových jako infografice. A to bylo vlastně jeden z těch základních důvodů, proč v prosinci nedošlo k akceptaci té nabídky. Protože STAN to odmítal úplně stejně jako my, tam vůbec nešlo Alianci pro stabilitu. A druhý problém, a ten rovněž rozporoval i STAN ústy svého lídra Petra Hlaváčka, byl ten investiční gubernátor. Oba tyto dva problémy se podařilo vyřešit, v té lednové nabídce vlastně už nebyly. No ale není pravda, že když byste se spojili s tou Prahou sobě a vytvořili jste to spojení a relativně dlouho jste trvali na tom, že tedy tam budou oba ty subjekty v té vládě, takže vy jste to prostě prodloužili. To jsme teda neprodloužili, jak říkám. Reálná první nabídka, to vyčekali. Reálná první nabídka, která dorazila, o které mělo smysl se bavit, protože ji a priori nerozporoval ani STAN, byla přijata 16. ledna. Jako první okamžik, od kdy začalo reálné vyjednávání, které trvalo 17 dní. Čili všechno je chyba Spolu, nic není chyba vaše. Já neříkám, že je to chyba Spolu. My jsme chtěli od prvopočátku, aby v té koalici bylo účastné i Praha sobě. STAN původně měl takový jako postoj, že teda by to byl dobrý nápad, pak se ten jejich postoj postupně nějak měnil, byl takový spíš jako neutrální k tomu a nakonec vlastně hned ten první týden po té, co byla ta nabídka ze strany Spolu podaná, tak prostě to označil už za bezpředmětné a my jsme se teda snažili od počátku vlastně získat STAN do té Aliance pro stabilitu, ale to se bohužel nepodařilo a v momentě, kdy bylo tedy takto naprosto jasné, že STAN tam Prahu sobě nechce nebo si nějak nepočítá, považuje ji účast za bezpředmětnou, oni teda používali slovo jako, že to je mimo mísu, ale tak jako, snažím se to nějak interpretovat,
tak prostě bylo jasné, že jiná koalice tady v Praze vzniknout nemůže a my jsme nechtěli připustit, aby jsme Prahu odevzdali extrémistům nebo populistům, protože tam bylo. Tak teď ale říkáte jinými slovy to, co jsem naznačoval já, že to spojení s Prahou sobě to prostě prodloužilo, protože vy jste nějakou dobu trvali na tom, že tam budete oba. Byť někdo říká, že jste využili Prahu sobě jako... Nevím, že jste je prostě využili, abyste si vyjednali lepší podmínky. A zkusím ještě jednou teda říct úplně na placo to. Nabídka, kterou nám dalo spolu v prosinci, nebylo o tom, že by to bylo blokované koalicí pro stabilitu. Ta nabídka nemohla projít ani u STANu, který jasně odmítl. Stačí se podívat na sociální sítě Petra Hlaváčka. Jo. Takže no, ale mezi tím vy jste dál a tato, ještě? A tato, pardon, tyto problémy, jakmile se vyřešily, v té nabídce 16. ledna, tak reálně začalo nějaké vyjednávání. Hmm. Bohužel se radikálně změnil i postoj STANu ve vztahu k Praze sobě, což potom vyústilo v to, že skutečně vlastně koalice s Prahou sobě vyvzniknout nemohla. Nicméně pan Čižinský například říká, že jste je tak trochu hodili pod kola. Řekněme, že jste se na ně trošku vykašlali. Čestní lidé drží slovo a já a Praha sobě to tak děláme, je to dobře, když něco podepíšeme, držíme to. Každá smlouva v politice platí podle toho, s kým ji uzavřete, zda to je důvěryhodný partner, či ne. Směrem k vám, jste důvěryhodný partner. Jak říkám, zásadním změnou byl obrat u STANu, který prostě řekl, že je to mimo mísu, tím pádem bylo zjevné, že tato možnost není reálná, takto ta koalice nevznikne a jediná možnost, která vlastně tady reálně vzniknout může, je vlastně ta, která se domluvila teď. Jak velký průnik s koalicí spolu skutečně máte? Programový. Tak ten program jsme doladili ve čtvrtek večer, asi 5 minut před půlnocí. A je to záležitost, kdy myslím si, jsme dosáhli jako dobré schody na tom programu. Je to program, který je v takové jako základní tvaru, jsou to spíš takové programové teze, ale myslím, že to jasně naznačuje, kudy by se to město mělo dál ubírat. Je to trend, který jako navazuje na ten rozvoj hlavního města v uplynulých 4 letech, který probíhal v rekordním tempu. A na tomhle programu je shoda. Na to, jak v rekordním tempu probíhal, jsou ale různé názory. No tak nevím, ale většinou ta matematika není o názorech, to je spíš o těch číslech. A když prostě víte, že máte ve statistice za rok 2021 největší počet zahájených nových bytů od roku 89, tak to moc není jako záležitost k interpretaci nebo alternativním názorům. Jedna věc jsou byty, druhá věc jsou nějaké a další velké věc stavby je, a tak dále. Další věc, no vidíte, třeba metro D, první linka po mnoha letech, snad po 40, 42 letech, nebo tak nějak opět zahájeno za nás, nové tramvajové trati, ty se tady také před námi 10 let nestavily. To znamená, to je další věc, kterou my jsme konečně rozjeli. Rekordní počet P plus R parkovacích míst, nejenom ta tisícovka, co se postavila za nás, ale ještě dalších 1700 v tom kruhu ve Středočeském kraji pomocí těho systému integrovaných teritoriálních investic. Já se tady úplně nechci... počítatelné výsledky. Já se tady úplně nechci vrátit k tomu metru D, protože my jsme to tady spolu už jednou probírali, možná dokonce dvakrát, ale to je něco, co nebylo začato za vás. Za vás se to nějakým způsobem hýbe, to je pravda, ale není to tak, že byste to mysleli. No tak před námi se tvrdilo, že to metro D vůbec nejde postavit ty stanice bez toho, aby tam byl ten společný podnik s Pentou a podobně. Tak my jsme ukázali, že ve skutečnosti lze to postavit bez společného podniku s Pentou, že ty majetkové vztahy lze vypořádat, že to lze dotáhnout do stavu, že máte stavební povolení za nás. My jsme to přibírali ve stavu, kdy majetky nebyly vyřešené, bylo tady územní rozhodnutí, které bylo napadené soudem a hrozilo, že bude schozeno zcela reálně. Nebyla vyřešená ta otázka, řekněme, estetiky, to znamená, my jsme zařídili tu výtvarnou soutěž, takže ty stanice metra teď jako aspoň budou k něčemu vypadat. Samozřejmě zhotovitel nebyl taky vůbec vysoutěžený, to znamená, a nebyl ani odstartovaný ten geologický průzkum, který byl nějakou podmínkou, to znamená, no jasně, mluvilo se tady o tom dlouho. Samozřejmě si můžeme říkat, jestli měly být od začátku třeba architektonické soutěže v těch předchozích volebních obdobích spuštěny, ale bohužel ta věc prostě neměla jako dostatečnou prioritu, to je nutné si říct. Jo.
za, a to bylo teda shodou kostní zrovna za Bohuslava Svobody, on říkal, že vlastně to je projekt, který vypadá jakože bude pro spoustu lidí, ale ve skutečnosti to bude používat 6 lidí a tehdy v jeho volebním období vlastně se prioritizovaly jiné stavby a to metro bylo tak jako na vedlejší koli. Tak já jsem rád, že teďka už jsme se v programu jasně shodli a je tam přímo uvedeno, že jako dokončíme to metro D. V plném rozsahu. Je otázka, jestli se třeba ve vašem období prioritizovaly stavby, jako je městský okruh. To prioritizovali, protože za nás bylo podána žádost o územní rozhodnutí. My jsme ten okruh dali celý podzem. To je jako věc, která je, řekl bych, nutnou podmínkou toho, aby to vůbec mohlo někdy být povoleno, protože to prostě ta stavba, kdyby to bylo na povrchu, tak by to město reálně rozdělovala. To by jako my chceme silnici, co bude spojovat, ne rozdělovat, vytvářet ty zóny nikoho, dálniční brýle, ty sjezdy a tohleto. To znamená, dali jsme to celé podzem, změnili jsme územní plán, udělali jsme geotechnický průzkum, podali jsme žádost o územní rozhodnutí těch věcí, co se dělalo a samozřejmě jsme vykupovali ty pozemky, jo, takže těch záležitostí, co se udělalo v oblasti městského okruhu, si troufnu tvrdit, že také nebylo málo. Co se týče velkého pražského okruhu, tam jsme vykupovali ty pozemky, ale to je prostě stavba ředitelství silnic a dálnic, nás toho úplně vyšoupli. Protože jsem někde říkal, že je to stavba důležitá pro město a na základě toho byl celý magistrát prohlášen za podjatého, takže jsme nemohli rozhodovat o povolení té stavby. To nakonec se povolovalo někde v Českých Budějovicích, to odvolání, ale tak teďka se soustředíme na ty zelené pásy, no, kompenzační opatření, aby ta stavba měla co nejmenší dopad na okolní čtvrti. A platí, že ten okruh by se měl začít stavět někdy koncem 20. let? Co se týče toho vnějšího okruhu, tak tam má, řekněme, pan ministr Kupka velice ambiciózní plán to začít stavět ještě v jeho volebním období. Tam teďka pracují na získání stavebního povolení, potom teda to budou stavět, respektive on myslím říká, že dokončeno to má být do roku 2024. Teďka nejsem si úplně jistý, je to stavba státní. Já myslím ten vnitřní. A ten vnitřní, co se týče vnitřního, tak tam de facto to vychází teďka časově tak, když jako jsme realističtí se všema odvoláníma, kdy do toho určitě někdo zase hodí nějaký vidle, tak si myslím, že je realistické, že ta stavba se zahájí přibližně v době, kdy bude dokončena ta hlavní část toho metra D, to znamená ta, co vede na ten Pankrác až z Písnice. To znamená jaký rok? A to znamená, to je přelom let 2028 a 2029. A dřív to nejde. Tak musíte teďka získat územní rozhodnutí. To je nějaký proces, kdy se nám do toho bude vyjadřovat spousta já subjektů. Já se ptám, jestli to dřív nejde. To je otázka na státní správu. To jsou státní úředníci, od kterých musíte získat to razítko. To nejsou, jako oni sedí často na těch radnicích, ale vy jim nemůžete nařídit nic, protože to jsou státní úředníci, takzvaná přenesená působnost. Já vím, že to zní divně, ale bohužel to je administrativní komplikovanost tady státní správy v České republice. Všechny ty vyjadřovačky, památkáři, životní prostředí, to je všechno státní správa. S tím samosprávný politik nemůže nějak pohnout, respektive bylo by nezákonné, kdyby vůbec se snažil tu státní správu nějak jako ovlivňovat, třeba, že byste jim nedal stravenky na oběd, nebo zakázal byste jim jezdit výtahem třeba, nebo já nevím, co by tak jako mohl ten samosprávný politik ovlivnit. Já neříkám, že to máte jako dělat, ale se, to je obecně... Subjektivně to působí jako mnoho času. To je, řekl bych, zcela objektivní míra, že to je spousta času. To tak prostě je. Je to dáno administrativní komplikovaností té věci, je to dáno tím, že celý ten proces povolování staveb, to je ve skutečnosti státní správa, to není samospráva. Kdyby to byla samospráva, tak bylo určitě jako mnohem rychlejší, ostatně tak to funguje i v zemích okolo nás. My máme prostě tady ten model někdy nějakého jako roku vzdálenějšího a prostě takhle to tady funguje. No, to musíte spíš se stát celostátních politiků na tohle ptát. Já jsem jenom takový drobný komunální tady. No ano, ale i podle toho vás pak budou lidi hodnotit potenciálně. No, ale to je spíš obecně problém, to stavební řízení a jeho rychlost v České republice. Jo, a to se dlouhodobě ví, že je teda problém. Ale taky se s tím dlouhodobě nedělá nic moc. A teď jsou Piráti ve vládě, takže
No tak teď se připravená novela toho stavebního zákona a to, o co my usilujeme, je, aby se tam ještě v nějakým druhým sledu, který asi teď nebude, teď se to nepodaří v tom prvním, protože to má nějaký poměrně omezený časový rozmezí, který nebudu rozebírat, čím je daný, ale je daný tou nápravou těch chyb té předchozí vlády, řekněme. A tohle to je věc, kdy my chceme, aby obce získaly větší pravomoci v rovině územního plánování, protože oni se všichni soustředí na tu rovinu toho povolování a že to trvá jako pomalu. Ale to je daný tím, že právě všichni se k tomu vyjadřují a ta dohoda o tom území se reálně dělá až v té povolovací fázi. V civilizovaných zemích to funguje tak, že tu dohodu o tom, co v tom území má být, děláte v té plánovací fázi, v fázi územního plánování, to znamená pomocí nějakého regulačního plánu pro nějaký nový území nebo podobně. A tam my potřebujeme posílit pravomoci obcí, protože i tohle je role, kdy pořízení toho regulačního plánu vám dělá státní správa, ne samospráva, státní úředníci to dělají. A to je špatně. V těch zemích na západ od nás, a teď už skoro i teda na východ od nás, to funguje prostě jinak, funguje to mnohem logičtěji, že obec má mnohem větší právo říct do toho, jak to město vlastně si představuje ten rozvoj. Hmm. Když volíte v komunálních volbách, tak asi si představujete, že volíte jako lidi, kteří budou mít vliv na rozvoj toho města. Ono to bohužel podle aktuální legislativy tak úplně v České republice není, jo, což je ten problém, který my bychom chtěli změnit. Na tom je shoda napříč stranami, řekněme, napříč spektrem, nebo je to plán Pirátů, který narazí ve vládě? Já na tom intenzivně spolupracuji s Petrem Hlaváčkem, který je odborníkem na územní rozvoj. A samozřejmě já si myslím, že tady není ve skutečnosti pochybnost o tom, že ty obce mají ty větší pravomoci získat, pokud je chtějí. Ono to nebude úplně asi cesta pro všechny obce, protože v malých obcích, třeba do 1000 obyvatel, ten stavební rozvoj není jako tak dynamický, aby tenhle problém se tam nějak markantně projevil. Tohle je problém hlavně velkých měst, ve kterých máte vysokou hustotu obyvatelstva, spoustu zájmu a podobně. Já se ptám na to, jestli na tom je shoda, jestli to, že to takhle hezky říkáte, znamená je to, že to třeba někdy projde, anebo jenom, že to skončí. No tak to se musíte ptát celostátních politiků. Já vám říkám, já jsem pouze drobný komunální politik, ale s jiným drobným komunálním politikem Petrem Hlaváčkem na to máme jednoznačnou shodu a dokonce tu shodu máme s dalšími drobnými komunálními politiky z jiných měst. My máme takový jako skupinu těch velkých měst, asi pěti největších měst tady v České republice. Tam je na tom také shoda všech drobných komunálních politiků z těch měst. Takže já věřím, že se nám podaří na ty naše vládní protějšky nakonec vytvořit ten vliv takový, že to projde. A já v tomhle tom jsem teda optimista. Ano. Myslím, že to jako je chtěná věc, jenom se hledá, jako jak to udělat, tak aby to udělalo se správně, nikoli ve spěchu. A teď se stihly ty datumy, které se musí stihnout pro tu rychlou novelu. Proč právě doprava pro vás? Je to záležitost, která je v hlavním městě velice důležitá. Je to záležitost, kde my můžeme realizovat velkou část našeho programu, který jsme slíbili voličům. A je to prostě věc, která ovlivňuje reálně ten rozvoj hlavního města. Dá se říct, že to je jedna z těch dvou nejdůležitějších gescí. Ta druhá je územní rozvoj. Co z toho tu má pan Hlaváček? Co z toho vašeho programu tedy chcete v tom příštím období prosadit, provést? Tak, jsou to věci, které nám se podařilo dostat teď do toho schvalovaného koaličního programu v té koaliční smlouvě. Já se ptám spíš na to, co se konkrétně stane. Jo, no tak samozřejmě my chceme pokračovat v tom rekordním investičním rozvoji, který tady byl nastartován. To znamená dostavět to metro D, pokračovat v rozvoji tramvajových tratí, to jsme měli přímo v programu, že chceme stavět ten tramvajový okruh, to znamená propojit ty sousedící městské části mezi sebou, ale i další rozvoj tramvajových tratí, například tramvaj na Jižní město, chceme odblokovat tenhle ten projekt, který má už EU a je závislý třeba na tom zakrytí té Spořilovské. Takže obecně jsou to velké investice primárně do MHD. To máme v koaličním programu teď uvedeno, že chceme prioritizovat MHD, protože to samozřejmě uvolní i ty silnice,
které potom budou průjezdnější. Druhá věc jsou investice i do té silniční infrastruktury, to je třeba ten městský okruh, o kterým jsme se bavili. Že to uvolní silnice, ta logika je taková, že lidé budou jezdit tu MHD. No tak když máte dostatečně pohodlnou, komfortní, levnou a zároveň rychlou MHD, tak oni ti lidi to jako používají a to uvolní ty silnice pro lidi, kteří potřebují jet autem, tím pádem ty silnice jsou více průjezdné. Jako v historických městech, který prostě nemůžete ty silnice jako rozšiřovat do neomezení, protože tam stojí ty baráky a ty nemůžete zbourat, tak jako jiný postup vlastně není možný. To předpokládám, že asi je všem jasné. Jenom jako, že to je teorie, že jo? To je, chápu, že to je váš záměr a je to teorie, zároveň se to nemusí stát. Jako co myslíte, že by se nestalo? Že ti lidi, když pojedou ano, MHD, ano, tak ano, nepojedou že, autem? Že rozdíl na těch silnicích bude nějak jako výrazně patrný. To bych se nebál. To je opravdu o tom, že musíme propojit třeba i ty sousední městské části, kde já uznávám, že teď to jako úplně není v některých případech hitparáda, že prostě ty tangenciální, prostě ty trati, který by, nebo ty trasy, které by jako spojovaly ty městské části, tam jako často chybí. To je vlastně i předmětem toho většího, řekněme, kolejového okruhu. Teď je jedno, jestli to bude okružní metro, nebo jestli to bude jako příměstská železnice okruhovaná. Ty tam prostě teďka jako chybí. A chybí tady i spousta dalších kolejových tratí. Třeba kolejová trať přímá do Brandýsa, do Starý Boleslavy. Protože to je taky jako město, kde se vám každý ráno jako polovina lidí zvedne a teď jde jako do té Prahy dělat. A zrovna je to v místě, kde není ani ten vnější pražský okruh, má být ta 520, ani tam není ten vnitřní městský okruh, takže zrovna tam jsou ty silnice jako hodně ucpané, což by nebyly, jednak kdyby tam byl ten obchvat, ale taky kdyby tam byla ta železnice a ti lidi by prostě nastoupili v Brandýse a vystoupili na Masarykově nádraží třeba, tak to je samozřejmě taky věc, nebo na hlavním nádraží, to je jedno, ale prostě to je taky věc, která je důležitá. Nicméně koleje, vlakové jsou tedy správy železnic, to samozřejmě bude vyžadovat nějakou intenzivní komunikaci, ale jsou to záležitosti, na kterých se prostě musí začít dělat. A ještě jedno téma možná bych zmínil, který máme podchycený v té koaliční smlouvě, a to je prostupnost pro bezmotorovou dopravu a i její důraz na tu bezmotorovou dopravu v, řekněme, dopravních uzlech, jinými slovy, aby ty veřejná prostranství byly i pro pěší nebo pro cyklisty. Co to znamená? Aby ty veřejná prostranství byly i pro pěší a pro cyklisty. Co to bude znamenat jako v praxi? No, v praxi to má znamenat to, že chceme klást důraz třeba na to, aby jsme se jako zamysleli nad tím, že pohyb normálně pěší je nejpřirozenější způsob pohybu a že samozřejmě chceme vytvářet i to takzvané 15-minutové město, tedy město krátkých vzdáleností. Ano, to tam musí ty věci v tom okolí toho domu být, že? Ano, přesně tak. A to je přesah do toho územního plánování, ale je to velice důležité, protože tím vlastně eliminujete poptávku po jiných typech dopravy a tím pádem se vám opět odšpuntujou ty silnice, protože prostě máte ty věci dochozí vzdálenosti a na to může to město působit tím úrovním. A to, co jste říkal, že chcete prioritizovat nemotorizovanou dopravu, jestli si správně. Bez motorou, ale bez to je jedno, ano. Dopravu. Tak to znamená co konkrétně? Protože vy jste mi to neřekl. No, prioritizace bezmotorové dopravy znamená, že jako uznáváte, že lidi mají nohy a že jako jsou schopní samostatného pohybu. A jak se to bude konkrétně projevovat v tom, co budete dělat? No, projevovat se to bude tak, že například, když budete stavět nějakou novou dopravní stavbu, třeba dopravní terminál a podobně, tak prostě budete klát důraz na to, že v jejím okolí se bude pohybovat hodně chodců, že třeba člověk může k tomu dopravnímu terminálu přijet na kole, takže je nutný vyřešit nějak jako prostupnost pro ten způsob, jak se dostanete na ten terminál a z něj potom. Je to i o tom, že respektujete, že tady jsou třeba lidi, kteří nemají dvě zdravé nohy, jsou třeba na vozíku, nebo jsou to lidi, kteří vezou kočárek. Takže jestli to chápu správně, pohybový omezení. Tak v těch věcech, které se budou buď stavět, nebo opravovat, budete víc preferovat chůzi, cyklodopravu a míň auta.
bude tam méně parkovacích míst například, ale bude tam víc prostoru pro to, aby tam dojeli lidi na kole a tak dále. Tak, a teď já vím, tak pokud se chcete zastavit u toho parkování konkrétně, tak tam je tomuhle taky věnována pozornost. Musí prostě dojít ke komplexní celoměstské reformě parkování s tím, že samozřejmě cílem bude mimo jiné přehlednost, ale také sklidnění centra. Jak by měla vypadat tato reforma? Bude náročné, budeme muset o tom vést dialog s městskými částmi, abych asi nerad ten dialog vedl takhle s nimi jako přes média, rád bych se s nimi o tom nejdřív setkal, promluvil si, ale obecně, kdybych to měl nějak jako říct, tak to jsou věci, které se řešily už v tom předchozím volebním období, ale je to tak složité, že se to prostě protáhlo, že pak už nebyla energie na to dělat před koncem. Když mluvíte o sklidnění centra a mluvíte o této reformě, tak mě zajímá, jako jak by se to třeba dosáhlo. No tak především je nutný zahájit dialog s Prahou 1, centrální městskou částí, protože u nás, připomenu, městské části jsou významným aktérem u toho parkování. Oni vlastně určují, kde ty modré zóny jsou umístěny a tak podobně. Takže to je velice důležitá věc, s nimi se o tom bavit. Pochopitelně městská část, která nechtěla zavést zatím ty modré zóny, tak je tam nemá. Jo? Takže oni vlastně určují, kde ty modré zóny jsou. No a potom je to záležitost taková, že Praha 1 má nějakou představu o té úpravě. To, co oni navrhují, je vlastně, že centrálně by ty pravidla mohla být trochu jiná než jako jinde, třeba v rovině návštěvnického parkování a podobně. No a to je záležitost, o kterém budeme muset vést nějakou detailnější diskuzi, protože ono je to fakt dost. Můžete mi jenom jako přiblížit, když mluvíte o reformě parkování, tak to znamená, co bude víc modrých zón, méně modrých zón, budou sdílené, tak jak to mluvila ODS a ANO, nebo jak to bude? No to bude záležet na tom, jak dopadne ta diskuze o těch detailech. Ale obecně, pokud chcete mít někde modré zóny, takže pokud chcete mít víc modrých zón, tak musíte se obrátit na svou městskou část. To není záležitost magistrátu. Magistrát vám ty modré zóny tam nenakreslí, pokud to ta městská část nechce. A myslím si, že tohle úplně asi nedojde ke změně tohoto paradigmatu, si myslím teda. Jo. No, dobře, a když říkáte, že by mělo dojít k nějaké reformě, tak mohl byste mi říct, jak by měla ta reforma vypadat? Aspoň jako v hrubém obrysu, co by se mělo stát, protože říkáte, má dojít k tomu reálně nezaznělo jako nic. Jo, no tak to je o těch detailech, který budeme se o nich bavit, ale tak reálně nějaký, abyste měl jako nějakou představu, tak to, na čem se shodlo už zastupitelstvo i v minulém volebním období, byla představa nějakého parkovacího kreditu, to znamená, že vy si platíte rezidenční kartu, tak dostanete nějaký kredit X hodin, který můžete využít na to, abyste umožnil zaparkovat u svého baráku svým přátelům nebo živnostníkovi, který vám dojede tam opravit odpad třeba. Mm-hmm. Jo, tak to je jako jedna z možností. Druhá věc, ke které to tak nějak jako směřovalo i, a která si myslím, že je dobrý nápad, je to, že by se měl trochu jako omezit ten vizuální smog daný těma značkama dopravníma, které jsou nutné, protože teď vlastně každá ta městská část má trošku jiné pravidla v těch parkovacích zónách pro to návštěvnické stání, máte tam často jako odlišný kredit a tohle je v tom trošku jako chaos v těch tarifech, takže tohle to sjednotit napříč městskými částmi, že by prostě všechno platilo stejně. Na všech fialových, že by prostě byl stejný režim, jo, třeba co se týče od do a ceny. Jo, například. Jako, že by byla stejná cena třeba na Praze 1 jako na Praze 6. Ještě jednou, to centrum pravděpodobně bude nutné asi vnímat trochu jako separátně, ale je to fakt o tom, že teďka to má každá městská část jinak. Když jedete k někomu na návštěvu, tak to může být poněkud jako matoucí, že jako nevíte, teďka to tak by bylo dobrý, že by to bylo všude stejný, což vám umožní vlastně odstranit velkou část těch značek, že vám potom stačí jedna značka vlastně na vstupu nebo na vjezdu do města a celkově by to mělo i nějaké další benefity. Takže zpřehlednění toho systému, když to Čili ta reforma znamená, že například já budu moct pozvat na nějaký svůj kredit řemeslníka k sobě na modrou zónu, když budu chtít? To je jedna z věcí, o které se uvažuje, ano. A nebo že se odstraní značky? A tím se toho ale moc nezmění, ne?
Je to záležitost, kdy budeme muset vést nějakou hlubší debatu, hlavně o tom, co si městská část Praha 1 představuje za tu specifickou změnu. Dobře, tak zkusme z toho vyhodit Prahu 1, co ostatní Prahy, ty nemají žádný problém. A problémy určitě mají a já vám říkám ještě jednou, já se s nimi budu muset teďka setkat, takže já... Takže, čili vy do toho nevychází... Vy do toho tedy nepřicházíte s nějakou svojí... jako dadější představu. Jednou, ale my máme představu, ale říkám vám znovu, já ale to s těmi městskými říkat. Částmi, ano, dobře. Nebudu vám ji teďka říkat, protože to chci s těmi městskými částmi nejdřív probrat dobře. Na společným setkání. A nemůžete ani řekněme, protože to, co jste naznačil, jsou jako drobnosti, které toho moc nezmění při vší úctě. Čili nemůžete naznačit něco konkrétnějšího s větším dopadem. Co byste chtěli třeba probírat s těmi městskými částmi? Tak jak bych vám to vysvětlil. Ale samozřejmě v tuto chvíli si myslím, že je důležité, že tato koalice má v koaličním programu závazek, že dojde k celoměstské reformě toho parkování. No a právě proto, že tam tahle koalice ten závazek má, tak se vás ptám, jak jako radní, respektive první náměstek pro dopravu, s jakou jakoby ideou do toho vstupujete. A ta idea bude sformována v programovém prohlášení rady, které bude navazovat na ty programové teze, které teď máme schválený. Bude to nějaký jako podrobnější rozpracování toho, kterým směrem se ten koncept vlastně vydá. Teď jsme prostě v těch programových tezích, které jsme doklepli 5 minut před půlnocí ve čtvrtek, tak prostě nebyl prostor více detailně to řešit. To jsou prostě záležitosti, které je potřeba rozpracovat v tom programovém prohlášení, který se bude nějak pravidelně vyhodnocovat. Ale třeba, abyste teda měl aspoň nějakou představu, tak já vám řeknu nějakou svoji jako myšlenku, se kterou se nijak netajím. My jsme ji dokonce, myslím, měli i v našem pirátském programu. Takže to je třeba myšlenka, kterou já budu chtít určitě probírat s ohledem na to, že to je veřejně jako známý fakt, tak kterou já budu chtít probírat s našimi koaličními partnery. A to je třeba to, že momentálně se výnos z těch parkovacích zón dělí mezi městskou část a magistrát a to parkovné je vlastně nastavené za rezidenční karty celoměstsky stejně. Takže já bych si dokázal představit, že to rozdělíme, že městská část si bude určovat svoji část poplatku za tu rezidenční kartu a ten magistrát si bude určovat svoji část poplatku. Jinými slovy, že ty rezidenční karty budou stát v každé městské části jinak podle toho, jak si to obhájí tamní politická reprezentace na městské části. Takže je to o více, může jí slevnit, je to o více pravomocí, je to o tom, že chceme, nebo já bych chtěl dát více pravomocí těm městským částem, protože mně přijde, že to je jako srozumitelná otázka, jako jestli lidi chtějí mít ty parkovací zóny úplně všude, nebo jenom někde dát víc prostoru. Znovu to asi není nic jako úplně zásadního, ale chápu, že nic úplně zásadního. Myslím, že to naopak může být zcela zásadní, to je prostě o tom, jak ta městská část k tomu přistoupí. A věřím, že to bude jako... Když to zdraží například 3x, tak to jistě bude možná zásadní. No ale to bude na té městské části, jakým způsobem k tomu může to taky 3x zlevnit. Nebo to může být zadarmo. Já bych si dokázal představit i to, že by jako městská část úplně odbourala ten poplatek, to bude skutečně na nich, jak to pojmou. A je to o těch větších pravomocech a o tom, že i ty volby do městské části budou mít nějaká jako klíčová témata, kterými se budou moct zaobírat voliči v těch volebních kampaních a při tom, když tam někoho hází do té urny. Jo. Protože si myslím, že to je takové jako jasné, hmatatelné, kde ty modré zóny jsou. Budou moci slibovat, že například zlevní všichni parkování. No a budou tady určitě lidé, kteří budou říkat, že to není dobrý nápad. A o tom je ta politická soutěž, že soutěží ty jednotlivé myšlenky a vyhraje ta, která se nejlépe vysvětlí. Kam by se tedy měla doprava v Praze? Možná i ta, která je nejlepší. Za 3,5 roku posunout. Kam by se měla posunout doprava v hlavním městě do roku 2026 tedy? Potřebujeme vyřešit jako dvě hlavní osy řešit. První věc je, že my chceme, aby skutečně doprava nebyla řízena a plánována na základě nějakých ad hoc výkřiků. To znamená, chceme, aby se více pracovalo s daty.
Momentálně je připravováno, aby jsme vyšli z nějakých dat, buď třeba toho... Vy jste nepracovali s daty v těch minulých 4 letech. Pracujeme, ale chceme pracovat ještě více. Protože například od roku 2020 tady běží, to se tady stalo za nás, to, že měříme online průjezdnost jednotlivých úseků pomocí dat z navigačních aplikací. To existuje, ale chceme to ještě víc rozšířit, aby tam bylo více úseků, které budou zahrnutý do toho systému. Pak chceme ještě využít třeba dat z toho TomTom Traffic Indexu, to jsou tady také navigace, ale trochu jiné. Ti vytváří nějaké srovnání celosvětové jednotlivých metropolí, to znamená, tam si dokážu představit, že budeme pracovat více s těmito daty. Dokážu si představit větší investice do moderních technologií jako telemetrických systémů, třeba na křižovatkách, který vám měří ty průjezdnosti a podobně. Už tady běží pilotní projekt, který my jsme odstartovali, který vám umožňuje prakticky na kterékoliv kameře městského kamerového systému nasadit nějakou umělou inteligenci, která anonymizovaným způsobem počítá, kolik tím obrazem projelo aut osobních, nákladních, kol, kolik tam prošlo chodců. Takže tohle to je nějaký jako kontinuální rozvoj, který chceme posunout ještě na vyšší úroveň v těch průběhu těch 4 let, tak aby ta rozhodnutí byla skutečně založena na datech. To je tedy první věc. A druhá věc jsou masivní investice, a to zejména do MHD, protože to uvolní ty silnice pro lidi, kteří opravdu potřebují jet autem. Opravdu potřebujete autem, to už jste použil předtím. Potřebujete autem, opravdu potřebujete autem, co to znamená? No to znamená, že když potřebujete převést to piano nebo tu babičku k lékaři, tak opravdu. A když prostě chci jet autem, tak to... Tak můžete taky, no, ale můžu. Samozřejmě snaha je, aby jste se jako zamyslel nad tím, protože pokud jedete autem jenom sám, bez zavazadla, tak prostě musíme počítat s tím, že to město je nějak jako postavené, města prostě nejsou konstruovaná na tom, aby každý mohl jezdit autem. To prostě jako takhle by to město úplně stálo. Ta města bez MHD reálně schopná fungovat nejsou. Takže my chceme motivovat lidi k tomu, aby dobrovolně přesedli z auta na... Dobře, a co mě přiměje se zamyslet? MHD. Prioritizace MHD. To, že to bude prostě lepší, rychlejší, komfortnější a tak dále. No tak samozřejmě, když jedete ve vlastním autě, tak pokud teda se rozhodnete zvolit tenhle způsob, tak já předpokládám teďka, že asi prioritou je pro vás nějaký pohodlí. Máte, sedíte sám, jedete pohodlně, máte k tomu cigárko, fláču, je to super. Takže to je samozřejmě věc, kterou vám v MHD jako nabídnout nemůžeme, to je asi jasné. To znamená, to, co vám ale v MHD nabídnout můžeme, je nějaká garance těch jízdních řádů, toho, že to skutečně bude jezdit tak, jak má. To je o tom, že oddělujete tu MHD od automobilové dopravy, to je o tom, že stavíte tramvajové koleje, po kterých v tom těle se nejezdí auta, takže ta tramvaj není závislá na té zácpě. Je to o tom, že stavíte to metro D, který jede pod zemí, takže není bržděný. Je to o tom, že máte prioritní ty pruhy pro autobusy třeba a tímhle způsobem prioritizujete MHD a to máme teď napsané v koaliční smlouvě. Na úkor aut trochu. Já myslím, že ve skutečnosti tahle věc pomůže těm lidem, kteří musí jezdit autem, protože když motivujete... No ty pruhy, chápu, že když tam pak bude míň aut, tak možná jo, ale ne v tu chvíli, když tam těch aut je stejně a je tam ještě pruh, že jo. Já rozumím, jaký smysl ten pruh má, že tam jako, jo, chápu. Na Strakonické jsme přidali jeden pruh. Ten pruh, který se přidal, je ten pruh právě s tím preferenčním opatřením. To je Strakonická, ale pak tady ve městě jsou místa, kde byly dva pruhy, teď je tam jeden a pruh pro autobusy nebo MHD a tak dále. Čili to není to samé, že? No, tak jako samozřejmě v momentě, kdy budete mít nějakou garanci, že tou MHD se tam dostanete v garantovaném čase, tak, což je případ zrovna tý Strakonický teďka, ano. V době, kdy se opravoval ten Baranďák, si myslím, že tahle garance jako nebyla úplně na škodu, tak je to věc, která vás prostě přesvědčí o tom, že budete zvažovat MHD a necháte tu silnici volnou pro lidi, kteří si to chtějí fakt užít v tom pohodlí, anebo tím autem opravdu potřebují jet, protože prostě víc ulic v tom historickém centru nemůžete postavit, protože prostě tam stojí ty baráky.
A to je prostě věc, jak jsou ty města jako postavený. Že jo? Ty města jsou postavený s vysokou koncentrací lidí na daným prostoru a díky tomu je to nejefektivnější způsob toho lidského osídlení. Mimochodem, když jsme se bavili o tom parkování, podstata měst. Co podzemní parkoviště? Podzemní parkoviště v Praze jsou a teď startuje, za chvíli bude startovat, projekt intermodálního plánovače, trasy, který bude kombinovat i různé způsoby dopravy a jeho součástí bude třeba také monitoring kapacit těch podzemních garáží například. Já se bavím o tom, jestli by neměly vzniknout nějaká nová. Například. No, podle mých informací momentálně jsou ty podzemní garáže v centru ne zcela 100% zaplněné. No, to se bavíme o obchodních domech a tak dále, ne? To se bavíme u parkovišti, jak je Rudolfinum, pod náměstím se bavíme o parkovišti, které jsou na... Myslím spíš třeba rezidenční. U hlavního nádraží a pokud vím, tak i rezidenti si tam jsou schopni zaplatit parkování. Ostatně ano, já sám si třeba i na sídlišti platím parkování v podzemní garáži. A neparkuju na ulici, když na 7, modré zóny. Na Praze 7 to jde, to je pravda. Vy bydlíte na Praze 7? Ne. Ne, na Praze 11 jsem říkal, na sídlišti si. Omlouvám se. Na Praze 7 to třeba jde, nicméně jsou části měst, kde to nejde. A kde je problém s parkováním, protože tam je moc aut? Nebylo by fajn to tam třeba někde udělat? No tak pokud byste chtěl postavit parkovací dům, tak byste asi musel pravděpodobně v tom vnitřním městě, kde je teda rostlá bloková zástavba, tak asi zbourat nějaký jiný barák. Tak já se ptám, jestli to technicky je nebo není možné. Není možné. Technicky možné co? Jako to postavit barák, technicky je možné tady ne, úplně ne, skoro postavit cokoliv. Postavit barák ne, ale tak jako přece podzemní garáže nejsou úplně něco, co je technicky nemožné. No, to technicky nemožné. Je to složitější, je to méně tak, složité, ale jasně, ne, tak rozumím, ne, tak to je u nějaký jako ekonomický úvaze, kdy pochopitelně musíte najít potom dostatek lidí, kteří budou ochotní za to platit nějakou odpovídající cenu. A nemůže to být součást řešení reformy parkování? Například postavit nějaké podzemní garáže. V některých místech, a možná ne spíš podzemní, spíš možná nadzemní, dokážu si představit, že v některých lokalitách určitě by magistrát mohl přispět městským částem na stavbu parkovacích domů pro rezidenty, tak aby se tam ta situace vyřešila, a to za předpokladu, že ta městská část sama s tím parkováním něco dělá. Například, že tam vůbec má zřízené modré zóny. Tak uvidíme, k čemu budete mít prostor. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání a nashledanou.